Hurá! Máme tady novou Octavii, novou verzi Octavie. Škodovka představila variantu s litrovým tříválcem a já si myslím, že to bude budoucí nejoblíbenější Octavie a zároveň hvězda českých rodin. A já jsem si pozval Jakuba Urbana, aby sebou taky něco přivez a aby jsme si tu novou Octavii pořádně vyzkoušeli v zatěžkávacím testu. A jsem zvědav, s jakou kraksnou přijede. Tak ty si přivez takovouhle libovku, jo? Tohle je ta správná tisícovka. Zlatá 60. léta, myslím si, že jedno z prvních českých lidových vozítek, hlavně je v tom hrozný vedro. A stály se na to tehdy pořadníky. Koukám, já mám klimatizaci, podívej se, jak krásně vypadám, ale s těma pořadníkama i dneska, jak na Octavii, tak na Superba, na všechny Škodovky si musíš počkat. Takže dneska nás čeká srovnávání, těším se. Kubo, máme tady 2 tisícovky a já jsem připravil pro dnešní test nějaký disciplíny. A začneme designem. V tom případě jsem vyhrál, jednoznačně. Máš pravdu. 60. a 70. léta, co se týče designu, byly ty nejhezčí. Tisícovka patří opravdu k těm nejkrásnějším autům, který kdy v Mladé Boleslavi vznikly. Strašně se nám líbí ty detaily, strašně se nám líbí ty linky a to slovo, který já bych našel, tak je elegance. Jednoznačně od začátku do konce. No a tohle je dnešní doba, jak říkáme, že máme europiva, tak máme euroauta. A je pravda, že Octavia je z těch hezčích, ale když se podíváte, chybějí tady detaily. Chybí tomu emoce. A proto vedu 1-0. Kubo, teď to srovnám, protože ten interiér, na to, že to je Octavka, je velmi kvalitní, ale hlavně tohle je tisícovka, kterou vidíš poprvé a zároveň naposled v životě, protože v téhle výbavě si žádný blázen neobjedná. Je pravda, že když vezmeme lidová vozítka jiných značek, tak zkrátka koncern má ten vnitřek vychytaný. A hlavně jsem zjistil, ona je tady klimatizace. Kubo, popravdě, ale v 60. a 70. letech věděli, že minimalismus a jednoduchost v tom je síla. Já bych tě jenom rád uvedl do pár detailů. Volant, tak ten má trochu vůli. Tady je popelníček. Jo, ale ten tě odnaučí kouřit. Dole navigace. Hezky, nezabloudíš. A tady manuální klimatizace. Takzvaný kličkotronik. Ale musíte si vzít, že na 60. léta to auto bylo zkrátka hrozně elegantní a třeba ta přístrojová deska, tak ta má doteď neuvěřitelný půvab. Kubo, další disciplína, statický technický údaje. Oba dva máme takový menší astmatiky, ale já mám 115 koní. Kolik máš ty? Já si na rozdíl od tebe tyhle údaje vůbec nemusím pamatovat, protože tu mám chytrou tabulku. Takže koní 50, se mnou 51 a hmotnost 725. To seš o dost lehčí, protože já mám 1225 kg. Ale na tvém motoru jsem našel jedno velké plus. Kde? Tady! No dobře, uznávám, vyhráváš 2-1, ale já tě teďka zdrtím. Pojď se podívat. Škrabka. Tak to je nic, protože já ti ukážu něco. Tohle je prďácký. Teď přichází to nejdůležitější. Doteďka to byla sranda. Zavazadlový prostor, což zajímá každou českou rodinu. A to, co spolkla Octavie, jsem zvědav, jak nám dáš do té svý plechovky. Pravda, mám trochu obavy. Nechce se mi ani věřit, že všechno tohle sebou vozíme, ale mám trochu obavy. To je jenom část natáčecí techniky, ale jsem zvědavý, jak to dáš do té svý plechovky. Dělej. A jsi v háji. Vyhrávám. Nejsem. Mám ještě jeden tajný trumf. MBčko má totiž úložný prostor za zadními sedačkami. Tak. No,
se tam zrovna nevejde. No to je taky ne. Všechno je v pořádku. Teď už je naprosto jasné, proč je Oktávka nejoblíbenější rodinné auto. Kufr, objem zavazadlového prostoru je prostě největší. No a konkurenti nemají šanci. Já jsem zároveň rád, že se blížíme do finiše a já mám v kapse celkové prvenství. Máme zbaleno a můžeme jít jezdit, ale chybí mi tu soupeř. Jdem se podívat, kde odpočívá, kde se fláká. Co tady děláš? Ty spíš? Chtěl jsem ti jenom říct, že mám další bod navíc. Za co? Protože MBčko mělo jako první Škodovka oficiální lůžkovou úpravu. Tak se probuď a už je jasný, kde Kodiaq bere inspiraci. Nová tisícovka v podobě Octavie 1.0 TSI by měla nad tou starou jednoznačně vyhrát. Nicméně měl jsem drobné obavy právě o ten motor, o ten tříválec. Jestli nebude scházet dynamika, jestli to nebude jako dřív, když jsme jezdili tisícovkou, 105 a museli jsme si v kopcích podřazovat, aby to auto vůbec jelo dopředu. Ale já se klaním inženýrům, co udělali za obrovský pokrok v motorech, protože ten tříválec má dokonce větší výkon než předchozí čtyřválec 1.2 TSI. Má 115 koní, 200 Nm a je lepší i ve zrychlení a maximální rychlosti. My jsme si Octavii vyzkoušeli i v plném zatížení. Měli jsme naložený zavazadlový kufr až maximálně, co to jde, až po plato. A zároveň jsme v tom měli 3 dospělí, což odpovídá takový té standardní rodině, která jede na dovolenou. A ani v ten moment Octavie neměla problém s dynamikou. Je tam drobný turboefekt, ale od 2000, 2,5 to auto příjemně zrychluje na jakýkoliv kvalt. A my jsme si vyzkoušeli, že to dokáže i ve 160 km za hodinu. Samozřejmě jsme si to zkusili jak jinak než na německých dálnicích. Není problémem ani převodovka 6stupňová, přestože má delší kvality, tak ani tam jí neschází ta dynamika. Takže za tohle velkou pochvalu. Dalším pozitivem je podvozek, který je velmi komfortně naladěn, je velmi kultivovaný, dokáže filtrovat nerovnosti na našich silnicích. Myslím si, že to auto a ten motor především, že vůbec nedává možnost se něčeho bát. No a já si myslím, že jedna věc je jednoznačná. A to, že Jakub se svojí starou tisícovkou bude mít v poslední zkoušce velký problém. Co to k***a je?